A já jsem slyšela takový bonmot, který říká, to, co se děje ve vodárenství v České republice v současné době, je privatizace výnosu a zestátnění nákladu. A mně se to zdá jako naprosto výstižné. Jaké mají obce výhody z toho, že svěří vodovody a kanalizace soukromému investorovi? V podstatě si může ten vlastník i ta obec vybrat, kdo jim nabídne lepší podmínky, ať v podstatě možnosti nějakého spolufinancování nebo údržby toho majetku. Je tam pro občany nějaká konkrétní výhoda? Konkrétní výhoda? Proč vlastně mají být vodovodových organizacích soukromé firmy? Já to od vás ještě neslyšel. Protože možná ta obec asi nechce nebo nemá k tomu prostředky, nemá k tomu kapacity, aby si byla schopna sama zabezpečovat kvalitní údržbu, kvalitní provoz, efektivní provoz této infrastruktury. Když se na to podíváte, na tu nevýhodnost těch smluv, tak jako tam není žádný prospěch těch obcí a měst, tam není žádný prospěch tohoto státu, který do toho formou dotací v minulosti poměrně dost investoval. Takže pro koho to? Musíme položit tu otázku, komu to přináší prospěch. A když to nepřináší prospěch obcím, a nepřináší to prospěch ani státu, tak se ptejme, čím byli motivováni tito lidé, že přesvědčovali na zastupitelstvech své kolegy, aby se šlo touto cestou. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.